Vítejte u našeho třetího online tréninku. Tentokrát to bude jiné, měníme metodu, protože za chvilku už se rozběhnou normální klasické venkovní tréninky, tak tohle už je takový jako bonusový materiál, takže vám to zkusíme zkrátit co nejvíce. A vždycky jenom mrknete na tu rutinku a můžete si to jít odjet. Dneska, Balu klidně může ukázat, ten mi natáčí, je krásně hnusně venku, takže dneska zůstaneme vnitř. A čeká nás téma pliometrie v domácím prostředí, takže půjdeme rovnou na to. První věc, warm-up. Vaším úkolem bude běhat na místě a co 11. krok udělat tak jump. Vypadá to takto, takže běžím. Buďte bosky, je to lepší. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hop. Perfektní, já už mám hotovo a vás čeká ještě dalších 5 minut. Já, takže vemte si stopky, hodinky, mobil, stopněte si 5 minut, vydržte, ať se fakt zahřejete pěkně. Až uděláte tohle, přejděte na mobilizaci. Mobilizaci zaměřenou hlavně na dolní končetiny, takže pěkně rozkroužit kyčle, kolena dopředu, dozadu a připravit kotníky. Zase kroužíme pohyby, to už znáte, nebudeme vám tady přesvědčovat. Tak jo, ve specifické rozcvičce budeme připravovat naše kyčle, kolena a kotníky třemi cviky. Začneme a takovým cvikem, kde si dřepnete do hlubokého dřepu, paty jsou na zemi, rovná záda a cílem je pokládat takhle koleno na zem a to druhé, až si sednete. Jdete zpátky na druhou stranu. To celé uděláte šestkrát na každou. To už je pro mě druhá, třetí. Pokud zvládnete, nepoužívejte ruce. Další cvik bude takový zábavný, říkáme tomu cup of tea, kde takhle tak ve stojí si položíte kotník na koleno a cílem je jít až zadkem k patě a zpátky nahoru udržet balanc celou dobu na jedné noze. To stejné uděláte na druhou nohu a třikrát na každou. A další cvik potom, poslední, budete takhle tak do dřepu na špičkách, kolena jsou úplně u sebe, kotníky jsou u sebe, rovná záda a cílem je co nejvíce zatnout lítko a zase jít co nejníž nahoru a dolů. Tenhle ten cvik uděláte 11krát. Dobrý, pro specifickou vše. Tak jo, jste připraveni na trénink, jdeme do hlavní části, teď jsem si všiml, že jsme se s Kubou dokonce sladili dneska na vás, takže ideálně, pokračujeme dál. Pokračujeme fyzickým blokem A, kde je zaměřený naši výbušnost a takovou ještě do přípravu. Takže, tuck jump, šestkrát, který znáte. Hop, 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 hop. Důležité, koleno mají co nejvíc a opravdu se snažit lítat vysoko. Přecházím na jednu nohu, takže vyberu si jednu a zkusím dělat tuck jump na té jedné noze. Hop, pěkně zkuste lepší landing. Hop, a tak dále. Šestkrát na jednu a potom šestkrát na druhou. Hop, a tak dále. Důležité je se snažit zase dostat se až tím kolenem tady. Jo, vidíte, že mi to třeba úplně nešlo. Takže hop, a tady se snažit zastabilizovat to koleno. Jdeme dál. Vaším úkolem teď skočí z místa. Takže jde o vaši maximální vzdálenost. Tady ukážu. Je to v podstatě precis. Šestkrát ze dvou na dvě. Ustát, dělá. A zase pátky, šestkrát. Až mám tohle, přecházím na jednu nohu, když zase na té dně se snažím co nejdál. Lepší dopad. Já. Zkuste potom do pár vždycky se snažit to udržet, zlepšit to. A makám na tom, na té jedné noze už to není úplně jednoduchá věc. Tak, a teď si rozvojeme post nějaký, tak můžete použít židli nebo nějaký taburetek. A vaším plném box jump, to znamená přeskočit přes něco. Hop. Hop. Tak já mám šestkrát. Čím vyšší to mám, tím lépe pro mě, takže klidně to můžu otočit takhle. A jdu. Hop. A to je. Když to mám ze dvou noh, přecházím na jednu nohu, zase přes něco nižšího, takže jdu, hop, šestkrát druhou. Já, takže se shrneme,
máš 3 cviky, tank jumpy, maximální skoky z místa a skoky tady přesto. Vždycky začínáš na dvou nohách, pak jdeš levou a pak pravou, všechno jdeš zkrát. Tak jo, blok A za náma. Dobrá, čeká nás fyzický blok B, už poměrně náročnější a čekají nás tentokrát 3 cviky. Budeme se zaměřovat teď na pliometrii, to znamená, že budeme se odrážet už z nějakého skoku předtím po dopadu další odraz. Prvním cvikem bude box jump a hned na to skok do dálky. Box jump jsme dělali, tak to do dálky ustát. Tohle to celé pojedeme 6x. Snažte se co nejlepší návaznost mezi těma dvěma skoky. No? Takže tohle bude první cvik, tentokrát jdeme na dvou nohách. Jdeme na další a to bude skok do boku. Budeme potřebovat tentokrát zase nějaký boxík nebo nějakou židli, cokoliv. Postavíte se do boku a kolmo k té překážce. Cílem je skákat ze strany na stranu pořád a tak dál. No a 6x na každou stranu skočíte a máte splněno. Snažte se zase jako tak jump u kolena návat co nejvíc nahoru a co nejméně čekat mezi těmi skoky. Hned odraz potom dopadu. A poslední, budeme opět potřebovat tuhle překážku. Splněno z nějakou vyšší. Cílem bude přeskočit a hned na to skočit do dálky. Jo, hodně podobně tomu prvnímu, až na to, že budeme přeskakovat nějakou překážku. A zase ustojíš. To stejné uděláš 6x. Fyzický blok B za námi a čeká nás techničák. Technický blok, jak tu vidíte, máme tu postavenou takovou tu laničku z předmetů a vy si ji budete muset postavit taky pro další program. Můžete použít úplně jakékoliv předměty doma, máte polštáře, židle, my tu máme nějaký boxy, papír, cokoliv chcete. Jo? A my teďka právě na těchto překážkách budeme trénovat. Cílem bude se dostat z jedné strany na druhou, aniž bychom se dotkli těch překážek. Budeme používat různé způsoby, snažte se to udělat co nejrychleji a s co nejlepší vazbou. Začneme tak, že budete střídat neustále levou a pravou nohu, to znamená stridy z jedné strany na druhou, běh mezi překážkami. Jenom nedotýkáte se ani jedné překážky, a ne tak jako já. Tak to stejné, zase ještě jednou naspátek. A celé to uděláte 6x, takže 3 tam, 3 zpátky. Až budete mít toto, budeme s nožmou, to znamená plága, celou dobu nohy u sebe a to stejné. A to stejné naspět. Dobrý. Zase 6x, 3 tam, 3 zpátky a poslední, spojíme to dohromady, použijte plájo tam, kde se vám hodí plájo, použijte stride tam, kde se vám hodí stride. A takže, tak to zase 6x. A naspět. To stejné, jak jsem říkal. Přidám 3 zpátky. Technický blok B, druhá část. Máme pořád stejnou laničku, ta zůstává zachována a vaším úkolem je v rámci tajeny teď najít 3 nějaké zajímavé foot placement skoky, to znamená čistě nohama. Ukážu příklad, já jsem si třeba postavil tady, koukám očima, kam bych mohl skočit, je to pro mě zajímavé a tam dotažitlo mě to poměrně láká, je to takový jako náročnější skok, takže se už rozhodnu, jestli jdu precis, nebudu plát, jestli se k tomu trošku nakročím, v začátku si já trošku nakročím a snažím se to ustát. Já? Každý jen skok, který si beru 5+1, takže začnu, vyberu, jedu 5x+1. Jdu hledat nějaký další. Jdu třeba odsaď z místa až za ten polštář. Chtěl ještě trošku ustát, zase 5+1. Já? Takže 3 skoky po 6, najdi cokoliv zajímavého, že tam láká. Tak, jdem dál. Blížíme se k závěru, dáme si nějakou odpočinkový program teďka, využijeme znovu tu laničku. Odpočíňte si, užívejte, cílem je jenom se dostat na druhou stranu pomocí chůze, nepomocí žádné překážky. Můžete se soustředit na to, jak pokládáte chodidla. Prostě se procházejte jednoduše. Tohle to můžete udělat třeba víckrát, 2x, 3x a půjdeme dál. Teď to stejné. Pozadí. No,
A zase dávajte pozor, kam šlapete, nedotýkáte se ničeho. Zase můžete párkrát frknout, kolikrát chcete. A teďka se budeme u toho otáčet, celou dobu se rotuješ na jednu stranu. Plynule se otáčíš, zase se nedotýká do překážky. Au. Dobrá, a teď to stejné, na druhou stranu. Točíš se na druhou. Až tohle budeš mít, tak mám pro tebe poslední lajničku a to bude poslepu. Zavřeš oči a zkusíš se nedotknout žádné překážky, klidně se na tu lajničku podívej dopředu a pokud se dotkneš, tak se dotkneš. No. Zkuste nepodvádět, tady vím, že je někde židle. Snad jsem v ní. To je zábavné. Klidně to zkuste několikrát a ve finále se zkuste nedotknout žádné překážky. Jste na konci nebo ne? Ještě kousek. Tak, posledníkrát. Dobrý. Jo. Trošku jsem vybočil, ale to nevadí. Jo, a tohle na závěr vše. Klidně se můžete ještě protáhnout, my už tu každopádně stretching dávat nebudeme, to všichni umíte moc dobře. Jo, tak jo. My děkujeme, že jste se koukali. A pro dnešní trénink to bude všechno. Uvidíme se u dalšího tréninku příště. Ahoj.